Já jsem Zuzana a tady název mojí prezentace spíš odkazuje na to, jak ke mně ten projekt přišel, než to, že bych se jako šíleně zamilovala. Prostě přišel Tom a říká, mám pro tebe super projekt, což je jedna z jeho památných věd. Tak mu říkám, tak mi prosím tě pošli podklady a já se na to podívám. Když jsem to otevřela, tak na mě vyskočilo preview video, jak to má vypadat. Nahatá ženská. Jo. No první, co vám jako proběhne hlavou, tak WTF. Druhá věc, co mi proběhla hlavou, tak že ty drogy chci určitě taky, co oni berou. Ale musím říct, že to měl výjimečně pravdu a že to byl jako opravdu zajímavý projekt. A můžu říct, že se to ukázalo hned jenom tady u nás v kanclu. Protože když jsem to kódovala, tak tady nebyl nikdo, kdo by se prostě u mě jako nezastavil a neříkal si prostě jako hej, tyjo, co to děláš úplně. A prostě všichni z toho byli úplně unešení. Ještě než se dostanu k takovým jako technickým věcem, tak jsem se chtěla zeptat, jestli tady někdo vlastně dělá animace, nebo někdy dělal animace. Jo, paci. A pak jsem měla druhou otázku a tu jsem asi zapomněla. Jo, jestli jste si někdo prohlížel ten web toho medlávu předtím, než jste sem přišli. Takže nějací lidi to viděli. Ok, když tak dám odkaz na konci, abyste si to prohlídli, protože já tady budu zmiňovat víceméně jenom střípky a určitě o tom nebudu mluvit nějak komplexně. Jinak dneska měla být přede mnou ještě přednáška Petra Adamce, vlastně designéra z Medlav, který to všechno nějak kreslil, ten bohužel onemocněl a má horečku a v Praze se na to asi umírá, takže nedorazil. Tak třeba příště. Co nás vlastně dneska čeká? Dotkneme se lehce jako spolupráce s tím designérem, potom si něco povíme o After Effects, protože to byl nástroj, ve kterém jsme vlastně pracovali, nebo ve kterém dostali podklady. Potom se dotknu pluginu BodyMovin, se kterým jsme spíš víceméně jenom experimentovali. Je to plugin právě do After Effects, který se stará o automatický export animací. Ale nakonec jsme ho nepoužili v produkčním kódu a zvolili jsme knihovnu Green Sox, která je taková prostě jako naše number one, pokud děláme nějaké složitější animace. Co se týká té spolupráce s designérem, je hrozně důležitý, nejenom pokud se jedná o animace, tak prostě spolu mluvit, telefonovat, skypovat, vysvětlovat si. Jako nástroj na komunikaci taky používáme třeba Basecamp, hlavně na tásky, které vyžadují nějakou zpětnou reakci. Třeba vy napíšete designérovi, hele, tady ty podklady potřebuju upravit tak a tak, prosím tě, pošli mi je. No a co se určitě dá jako v 99% projektů zlepšit, tak je to zapojení kodéra od začátku toho projektu. Tím rozhodně se nesnažím říct, že by kodér měl kecat designérům třeba do toho, jak to kreslí a říkat jim, hele, tohle jako fakt ne, tohle nejde, tohle jako nemůžeme udělat, to není technicky možný. To určitě ne, ale spíš, že pokud by tam proběhla nějaká jako konzultace, tak ten kodér může třeba nasměrovat designéry, jak přesně nachystat podklady a může to ušetřit nějaký čas. Jinak, co se týká toho Basecampu, tak
třeba tady vidíte jako naše Liebesbriefy, co se týká projektu MedLove. Jo, takhle běžně jako vypadal task, když jsme si něco jako předávali, podklady. Jo, když jsem potřebovala si něco ujasnit. A úplně to nebylo jednoduchý, třeba si zavolat, bylo lepší prostě tady v tomhle případě si to napsat, aby jsme se jako určitě pochopili. Jo, potom probíhaly posílání různých screenshotů. My jsme si vlastně jako přesně vysvětlovali, jak co má fungovat a podobně. After Effects. Když jsem vlastně začínala tady s tímto projektem, tak od MedLavu přišla informace, že to mají nachystaný jako kompozice v After Effects. Tak jsem říkala, OK, to nebude asi problém, tak to pošlete. Rozhodli jsme se ten nástroj využít i pro tahání dat vlastně pro ty animace. Byla to moje první zkušenost a než jsem se v tom zorientovala, tak to bylo trošku složitější, ale prakticky ve výsledku člověk potřebuje opravdu jenom pár funkcí. Co jsem používala třeba nejvíc, tak dá se říct, že jenom posouvání třeba po framech tu animaci. Jo. To vám hrozně pomůže dívat se na ty detaily, to, co všechno se vlastně na té kompozici hýbe. To čtení hodnot bylo takový problematičtější a navazuje to vlastně na to, jak jsem říkala, že občas je lepší se třeba s tím kodérem domluvit dopředu. Hodnoty jsem vyčítala ručně, protože ty podklady nebyly nachystané úplně jako nejlíp. Jo. Pokud se podíváte, tak tohle je, tady ty slově říkám Hedvika, tak abyste věděli. Tady ta kompozice je složená z těchto PSDček a dá se říct, že ten grafik tam má rozkreslený vlastně každý ten stav té sovy, jak ona zvedá křídla, jak prostě jí padají křídla. A tady, co se děje vlastně na té timeline, je jenom to, že on ty jednotlivé stavy zobrazuje a zase je skrývá. Což úplně, pokud to má být SVG animace, tak není úplně dobrý, protože chcete prostě pracovat s jednou křivkou nebo s pár elementy a ty prostě animovat rotací a podobně. Takže my jsme potřebovali prostě spíš nějaký jako transformace. No jenomže protože s MedLavem je to vždycky takový trošku složitější, tak nás tlačil čas. A předělávat tady tyhle ty věci by bylo hodně pracný a těch animací tam bylo mnoho. Tak jsme se nějak jako dohodli, že to necháme tak, já budu pracovat s tímto. Nechala jsem si naposílat vlastně od designéra všechny vektory, které měl v Illustratoru a pracovali jsme víceméně s nimi. A tady ten After Effects jsme používali vyloženě jenom jako na preview těch animací. Což se dostávám k tomu body movinu. A nicméně, i když jsme měli vlastně jako ten jako problém, což jako nebyl úplně problém s těmi podklady, tak jsem si zaexperimentovala s tím body movinem. Je to prostě klasický plugin do After Effectsu, který nainstalujete. Jak jsem říkala, slouží pro automatický export animací. Jenomže v té aktuální verzi těch podkladů jsem to nemohla vyexportovat, protože předtím musíte si označit ty vrstvy, dát create shapes, from vector layer a prostě tady ta kouzelná možnost tam chyběla. Tak jsme poprosili designéra, aby nám ty podklady pro tu Hedviku předělal.
Vysvětlili jsme mu, jak to má nachystat, že pro nás bylo nejlepší, aby vlastně ta sova tělo byl jeden element, křídlo druhý, nebo jedno křídlo druhý a druhý křídlo třetí element. A potom tady, když nám to vlastně předělal do těch ilustrátorů, tak jsme mohli vyexportovat jednoduše ty vrstvy a vyexportovat to taky v tom body movinu. A taky, když to vlastně předělal, tak mělo to za následek to, že tady si pak můžete dát takový timeline zobrazení a vlastně tady vidíte, toto je zrovna třeba pozice celého toho těla v průběhu prostě té animace. Takže už máte i takhle jako hezky zobrazený, vlastně, co se tam reálně děje, co se mění za hodnoty. Ten body moving, když vyexportujete tu animaci, tak on udělá to, že celou ji jako vloží do jednoho JSONu a potom do vašeho projektu si přes NPM-ko nainstalujete ten plugin body moving, který, nebo jakoby tu druhou část, jedna ta část prostě toho pluginu se stará o ten export a tady ta druhá část se stará o obsluhu té animace. Pak to vypadá opravdu fakt jako takhle jednoduše, že vy si vlastně zadefinujete animaci, potom element, na kterým se to vlastně má pouštět, co je to za animaci, jestli se má opakovat, jestli se má pustit hned a hlavně, co je důležitý, tak vlastně ty vyexportovaná data v tom JSONu dáte sem. A výsledek je prostě to, že otevřete stránku a animace jede. O nic se prostě nestaráte. Co to pro mě jako přineslo za zjištění, je to, že proto prostě musí být nachystaný podklady. Co je blbý, tak člověk nemá možnost ovlivnit ten vygenerovaný kód. Hlavně to SVGčko, protože to fakt jako v JSONu a teď jako nechcete udržovat prostě, jo, tak, nebo tak, musíte udržovat jeden zdroj nějaký jako pravdy a nemůžete si podle mě jako zasahovat do toho JSONu, protože potom by vám mohl designer poslat update a teď vy si to vyexportujete, přehrajete a přehráli byste si vlastně i nějaké svoje změny. No a taky nevím, jak moc je to dobře optimalizované a dobře napsané tím, že jsem to použila vlastně jenom na jednu animaci. Co se mi ale strašně líbilo je, že vlastně do 5 minut vidíte animaci v prohlížeči. A vždycky pro mě je lepší kontrolovat animaci prohlížeč versus prohlížeč, než prohlížeč versus After Effects. Prostě je to asi jenom o pocitu, ale bylo to tak pro mě lepší. Nakonec jsme na ty animace zvolili GSAP, neboli GreenSox. Je to prostě, dalo by se říct, naše number one, pokud děláme složitější animace, má prostě vyřešený výkon, je to dobře napsaný, stará se o to velká, řekla bych, komunita. A co je třeba pro mě výhoda, tak je to dobře zdokumentovaný. Protože pro mě to bylo taky první použití tady té knihovny jako v životě. A můžu říct, že jsem neměla vyloženě nějaký problém, kde bych se jako ztrácela. No a teď se podíváme teda na konkrétní ukázky 3 animací, které jsem vybrala. Je to animace menu, opět uvidíme Hedviku a potom se koukneme ještě na mrtvýho králíka. Menu animace. Jedná se o to, že vy otevřete menu a ono se vám to tady tak jako fluidně točí. Říká se tomu asi blob animation. To bylo jedno z těch zadání.
a co jsem na to vlastně použila. Tak úplný základ té animace je rotace elementů o 360 stupňů. Potom taky ten element, to samotný SVGčko obsahuje vlastně dvě cesty, nějaká startovací, nějaká konečná. A mezi těma dvěma staví vlastně ten Morph SVG plugin přepočítává vlastně tu cestu. A důležité je si určitě dávat pozor na play and pause a používat to. Abych vysvětlila tu rotaci, nemůžete se moc jako spoléhat jenom na to, co vidíte, ale občas potřebujete trošku jako novou perspektivu. Takže to, že ve viewportu vidíte vlastně tady, jak se něco animuje, tak on se jako fakt reálně točí tady celý ten objekt a vidíte jenom jako kousek z toho. V kódu to vypadá asi nějak takhle. Vlastně máme tam GSAP, ten Morph plugin, tady si zadefinujete tweeny. Tady je vlastně menu after, což jsou ty dva stavy. Tady je nám vlastně řeší rotaci o těch 360 stupňů. A tady už se vlastně řeší to otvírání, zavírání, což nás asi úplně nezajímá. Abych to ukázala, tak pro to morfování fakt tam jako máte reálně SVGčko a tady prostě jednu pátu, druhou pátu a ono už si to samo přepočítává. Jo, hlavně to play a tady kdyby to pokračovalo, tak pause je proto, protože si prostě zlepšujete nějaký výkon. No sice byste mohli jenom to jako odtransformovat o 100% dopryč, ale ta animace by vám tam jako dál jela a nebylo by to úplně jako performance dobrý. Takže je dobrý používat play a pause. Druhá animace, to je ta Hedvika. Tu story s těma podkladama už znáte. Je to jako vyloženě jednoduchý. Hedvika je rozdělená na levé křídlo, pravé křídlo a tělo. A animaci vlastně jsou to tři samostatné timeliney. Left je levý křídlo, right je pravý křídlo, all je ta samotná ta celá sova. Tak vlastně říkáme, opakují se pořád. Co je dobrý nastavovat, tak Transform Origin, vlastně bod, ze kterého se vám bude při rotaci otáčet ta věc. Default je center, Transform Origin 0, 100%. Jo, default máte vždycky, kdyby tohle byl element, tak default máte z centru 0, 100%. Je tady ten bod a 100% a 100% je ty křídla se vyloženě jenom rotují a co dělá to tělo, tak jenom jde po ose Y nahoru a dolů a to je vlastně celá věda. A protože moje velká inspirace v animování Michal Matuška říká, že všechno je timeline, tak vlastně všechny tady, nebo všechny tři tady ty prvky vy obalíte znovu do nový timeliney, ve který tam ty tři timeliney přidáváte a zase už si s tím můžete pracovat na nějaký vyšší úrovni toho JavaScriptu. Je to vyloženě o tom jenom, že když JavaScript zjistí, že na stránce ten prvek s tou sovou je, tak animaci pustí, pokud tam není, tak to prostě killne. Potom je na webu hodně dobrá sekce, je to o nás. A tam jsou takové animace,
Je jich tam, myslím, 8, 9. Ukážu vám první z nich, to jsem pojmenovala Mrtvý králík. Tady jsem co použila. Je to rozdělené vždycky na in a out animace na dvě. To vlastně to, jak mu tady jenom tíkají ty ouška, hýbou se, tak to je ta in. Tohle je in animace a jakmile člověk udělá nějakou akci, třeba klikne, tak se pustí out animace, odanimuje se to, přijede další sekce. To je všechno. Co jsem vám použila, víceméně ta animace je zase rozdělená, nebo ten králík je rozdělený na více elementů a konkrétně v tomhle případě jsem použila Draw SVG plugin. Ukážu vám na co. In animace je vlastně jenom pohyb uší. Takže se to jenom drobně hýbe po ose X a Y a dávám tam trošku rotace. Jinak vidíte, že prostě jako na psaní těch timeline v tom GSAPu není prostě jako nic složitého. Jenom prostě dáváte za sebe hodnoty, co se tam děje. Tohle je ta out animace, která už je trošičku složitější. Ty králičí uši nám odjedou dolů. Potom reálně ten králík je rozdělený na dvě půlky. I když to není na začátku vidět, protože pak nám z jeho nory vyjíždí vlastně ten nápis, který vylítne nahoru, se zastaví, padá dolů, rozsekává králíka. To se děje tady, v tomto okamžiku, kde vlastně ta linka, na to jsem použila ten Draw SVG plugin, který vám prostě jenom nakreslí tu linku, tak jak ji máte v tom SVGčku. Králík umírá a jeho nora se scaluje přes celý plátno, odjíždí a přijíždí další vlastně ta sekce. Jo, tady se na to můžete ještě podívat jednou. Králík jede dolů. Přesně tak. No, těch animací je tam daleko víc. Potom ty in a out animace jsou jakoby zase jenom menší skládačky toho, co se děje potom někde výše, mají nad sebou napsanou nějakou ovládací logiku. Ať už se jedná o klik na šipku, o zaskrolování a podobné věci. Co jsem tam použila? Tady ty věci, které zmiňuju, tak nejsou standardně v tom GreenSox. Musíte si je tam jako doimportovat jako speciální pluginy. Ten mod v SVG jsem používala hodně. Potom konkrétně mod SVG Path Data to Bezier. To jsem používala třeba na věci, které se pohybují. Takže jsem si napsala jakoby jenom čáru v SVG a ta mi sloužila jako předpis pro to, jak se mají určitý věci pohybovat. Draw SVG, to jsme viděli na tom králíkovi. A potom se tam trošku i manipulovalo v jednom případě s domem, protože se tam otvírali a zavírali dveře kolem elementu a nešlo to úplně dost dobře udělat jednoduše. Pokud se chcete podívat, tak medlav.cz, kde uvidíte celý ten web. Těch animací je tam fakt hodně. A co se týká nějakého poselství, tak třeba pro mě osobně, tak animace jsou zábava. Nevím, jak pro vás, je to prostě spousta hýbajících se věcí. To asi trošku jednodušší. Pro zadávající určitě myslete na ty kodéry od začátku, může vám to hodně pomoct.
A chtěla jsem se zeptat, kdo pracuje s After Effects, jestli má někdo nějaké automatizované workflow na export těch hodnot. Tak mě to zajímá, protože návodů na to moc není. A jinak můžete pokládat otázky, pokud máte nějaké dodatečné otázky.